Jako první bychom chtěli říct, co je to ta dezinformace, jak se na ní díváme v rozhlase, protože slovo dezinformace používá každý. Je to hrozně předimenzované slovo a každý, komu se něco nelíbí, tak je to hned dezinformace. Tak není to pravda. Dezinformace má nějaká svá pravidla a my v rozhlase dezinformaci vnímáme, že je to lež, která je vědomá, cílená a s nějakým společenským dopadem. To znamená, když já přijdu pozdě v noci a budu tvrdit manželovi, že jsem přišla ve 2 ráno a přijdu ve 4, tak to není dezinformace, je to lež, protože je tam nulový společenský dopad. Je to jediný dopad je na mé zdraví a pohodu v rodině. A naopak, pokud někdo bude tvrdit, že moje oblíbená, že Evropská unie dává do jídla cvrčky, tak to už může mít nějaký společenský dopad a už je tam i třeba nějaký účel, je tam nějaký cíl. Proto už tuhle informaci můžeme označit za dezinformaci, protože to je lež s nějakým účelem a s nějakým dopadem. A jak ověřovat dezinformace? My máme v rozhlase několik metod, jakým způsobem je ověřujeme. A některé jsou sofistikovanější, ale některé zvládneme i sami. Tady mám konkrétní příklad, kdy jsem ověřila dezinformaci s mobilem na gauči, protože přišla mi v sobotu ráno, psala mi kamarádka, které to poslala její babička z Krymu, která je velká konzumentka dezinformačních webů a tvrdí, že všechno, co tam píšu, je v pořádku a je to pravda. A kamarádka mi poslala jenom screenshot, co posílala její babička a mě to zaujalo, protože mi to přišlo zajímavé. Samozřejmě fotek ovoce a zeleniny je na internetu hodně. Nicméně se mi podařilo, když jsem scrollovala dál a dál, že jsem našla tu konkrétní fotografii, kde opravdu jsou ta rajčata, jsou ty okurky tak, jak jsou na té původní fotografii. Našla jsem totožnou fotku. Ta totožná fotka, když jsem klikla na ten odkaz, mě zavedla tady na tenhle web, jmenuje se Ramenky. Jsou to místní noviny z Moskvy, z 13. okrsku. A je to článek, který je z roku 2020, jestli se nepletu. A to znamená, nejedná se o rok 2023, jedná se o rok 2020. A byl to článek, který popisoval, že během covidu se v Rusku mají stále dobře a že covid nějakým způsobem nedopadá na ruské farmáře, že je všeho dostatek. A byl to článek, který vás prováděl farmářskými trhy v Moskvě, kde si nakoupíte tu nejčerstvější ovoce a zeleninu kam zajít. To zvládá i Google překladač, takže i věci z toho článku jsem si zvládla hodit do Google překladače, to znamená, všechno jsem udělala z ruky, z mobilu, nic složitého. Tím nechci tvrdit, že naše práce na ověřovně je, že sedíme na gauči a svakáme si na mobilu. Někdy to není tak jednoduché, tohle byl takový jako fajn příklad, kdy se to vyhledává pomocí fotografie. Jak jsme si řekli, jsme veřejnoprávní médium. Jsme médium, které má velký dosah a máme poskytovat veřejnou službu. Vyvracení dezinformací vnímáme jako veřejnou službu a jako něco, co třeba není úplně nejlepší na klikání, to znamená, že nemá to třeba ty nejlepší čtenosti, i když překvapivě články z ověřovny nejsou úplně špatně čtené, ale vnímáme to, že by to mělo být v tom ideálním prostoru, že článek s vyvrácenou dezinformací tam patří a i když není třeba extrémně rentabilní, tak pořád má cenu ho dělat. A druhá věc je, že jsme novináři a umíme ověřovat informace, je to naše práce, my to děláme každý den, je to, my vlastně tím žijeme a ověřit dezinformace je součást naší práce. Trošku problém pro nás bylo, že dezinformace jako taková není primárně zajímavá pro novináře. Každý novinář chce přijít s nějakou novou věcí, originální věcí a být ideálně první, kdo to zveřejní a jediný, kdo to zveřejní, aby ostatní média to viděla a třeba to citovala. U dezinformace jsou věci, které nám tady kolují od roku 2012. Takže my jsme museli úplně jako otočit naše přemýšlení a ověřovat věci, které na první pohled jsou třeba i nesmysl. Což klasický novinář řekne, proč se budu zabývat nesmyslem, protože přece je to nesmysl, tak nebudu tady informovat lidi o nesmyslech. Tak my jsme se právě těmto nesmyslům potřebovali začít věnovat. Druhá věc byla, že jsme někdy museli prosit lidi, aby se nám vyjadřovali odborníky, aby se nám vyjadřovali k věcem, které jsou úplně jasné. To znamená, my jsme chtěli, aby nám lidi potvrzovali, že země je kulatá, což je prostě, někdy se cítíte hrozně hloupě, když zavoláte doktorovi a prosíte, aby vám potvrdil, že ve vakcínách proti COVID-19 nejsou žilety, ten čtenář je schopen si to ověřit sám, si to vyzkoušet, že opravdu nekecáme, že to takhle jde, že když si zadá tuhle fotku, tohle video do vyhledávače, tak mu vyjde úplně stejný výsledek jako nám, to znamená, můžeš to sám zkontrolovat.
Nejhorší část naší práce je konfrontace. Je to věc, kterou opravdu nesnáším, ale snažíme se o to. Snažíme se konfrontovat člověka, který tu dezinformaci šíří, nebo je například jejím autorem, tak se ho zeptáme, proč to šíří, kde k tomu přišel a jak se vlastně ta dezinformace objevila. Většinou je to opravdu nejškaredější práce, protože ti lidi nemají radost z toho, že se jim novináři ptají na tyto věci, někdy křičí, ale velmi často nám spíš neodpovídá. Tak přijde člověk jako do práce, je tam od rána do večera a nedělá nic jiného, než tvoří dezinformace, lajkuje dezinformace, aby měli větší dosah na sociálních sítích a jakoby vyprovokovává ty diskuze pod dezinformačními články, protože jakmile má ten článek hodně reakcí, ta diskuze začne být jako vyostřená, víc lidí se do ní má chuť zapojit, protože si řeknou, těžiš, to je blbost, to jim tam musí napsat, tak už jen to, že na to někdo zareaguje, i když negativně, tak to zvyšuje dosah na sociální sítě. Algoritmus sociálních sítí funguje tak, že tato informace se najednou rozšíří mezi daleko více lidí, i když vy s ní třeba nesouhlasíte, tak i tak se to rozšiřuje. Trolí farmy fungují kromě toho, že tvoří ty dezinformace, i tady tímto způsobem, že jim zvětšují dosah.